Že něco je tady těžce ve vzduchu, ale tak těžce, že to jsem ještě neviděl, něco tak těžkého se vnášet ve vzduchu jako dneska. Strašně moc znamení, vole. Teď dřív se tady valela nějaká ženská před obchodem, evidentně na zemi oblečená, evidentně zřejmě pod vlivem něčeho, jezdila na červeným, vole, Dragonovi, jo? A pak vyšel ven taxikář, chtěl jsem si ho vzít, jo, protože jsem se zatoulal do nějaké divné čtvrti tady. Hej, tady jsou jenom rich and poor. A on místo toho, aby mě svezl, tak mě vysvětlil, jak tam dojít. A pak, ty vole, jsem šel do toho kubánského bistra. Piče, vole. A zrovna jsem se ptal Boha, piče, jen tak zprdel. Jsem se podíval, už dlouho jsem to nedělal, já to občas dělám. A říkám, pičo, dej mi znamení, ty skurvy, syne. Je mě 1,40, pičo, sjel jsem 60 zemí. Kurva, kam mám teď jít, do piče, co mám dělat se životem? Ne, nedělám si prdel, true story. Videoval jsem to, ale tenhle ten vypíčený film, ten telefon to nenavideoval. Hej, je to vůbec možný? Z tolika popičených videí zrovna jedno nebo dvě se nenahrály. A to bylo tak zajímavý, člověče. A najednou okolo mě projel, pičo, svítící autobus, ne, já neberu drogy, svítící obrovský ozbrojený autobus, strašně moc barev a tam bylo napsaný Bitcoin za 7 dnů internacionální konference v Panamě. A svítilo to všema barvama, já jsem v životě nic takového neviděl. Pak jsem se otočil a normálně mě posral pták a to hovno dolítlo na mou ruku. A kolem projel autobus nasvícený barvama Bitcoin. Pak jsem šel, vole, o 100 metrů, chtěl jsem si ten bordel umýt a tam vidím kubánský bistro, strašný vedro, vole, pičo, tady, vole, tady se koupeš, vole, tady je 100% vlhkosti. Vejdu do toho popíčenýho bistra, vole, jak zjevení, sednu si tam a za mnou stojí chlap, šedivej chlap, pičo. A tak mluví takovým zvláštním akcentem, anglicky, ale je vidět, že jeho rodná řeč je španělština. Pořád se tak otáčím a je tam zvláštní energie v tom bistru. Kurva, on drží úplně, on má na prsteníčku úplně ten samý prsten, jaký mě ukradli ty kurvy v Dominikánské republice. 13-karátový prsten z Milána a to zlato je z Palerma. To zlato je ze Sicílie. Ten Onyx, sorry. To zlato je z Milána a ten Onyx je ze Sicílie. A ty vole, já se tak, to je úplně prsten, který mi ukradli, to je prsten mýho dědy, vole. Jehož děda byl, vole, z Palerma, ze Sicílie. Já si říkám, ty vole, je to možný vůbec? Kurva, posral mě tak, abych si umyl ten bordel z ruky, Bitcoin a zrovna ta restaurace. A tam sedí piče chlap, který vypadá jak můj děda, vole. Má zlatý prsten s Onyxem. Piče, tak se na mě dívá, já se dívám na něj, ty vole. Hej, dneska je toho na mě moc, vole. Tak vole, jsem si říkal, hej, nebudu schizofrenik, přece s ním nebudu mluvit, ne? A pak jdu, vole, podál a zeptám se toho kubánského číšníka. Hej, amigo, uno preguntita, jedna otázečka. ¿Quién es un hombre con gris pelos en un oro anillo, ha? ¿Es un propriedario? Tak se zeptám, vole, toho číšníka. Hej, jedna otázečka, kámo. Tam ten chlap je s šedivýma vlasama, s tím zlatým prstenem. To je majitel? Přitom neřekl bych, že je to majitel, ale jenom mě to tak napadlo. A on říká, je, es un propriedario. To je majitel. Já říkám, odkud je s panami? Říká, ne. A tak zaváhal, nechtěl mě to říct. Říkám, odkud je, kurva? Říká, ze Španělska. Fakt? Španělsku? Ty vole, já jsem žil ve Španělsku. Kurva, vole. Ty zvláštní, takový pocit jsem tam měl. Takový zvláštní pocit. Ty vole, tak to na mě bylo moc, tak jsem uvažoval, se s ním prohodím, vole, slovo. To bych si ho představit. Jehy, abuelo, he? Eres můj abuelo, pisa, vole, hej, seš můj děda, vole. Co se děje, vole? Karma, seš to ty dědy? Nebo je to můj prapraděda z Itálie? Ty vole, podle mě by tam dojel a prostě ambulancia, vole, a rovnou by to do mě prali, ten bordel. Ale já ti něco řeknu, já mám pocit, že my žijeme v simulaci. Já jsem o tom přesvědčený, vole. Hej, mi se dějou takový věci v životě. V Rio de Janeiro jsem šel po pláži a předtím jsem hodinu myslel na to, že žijeme v simulaci. Po píčeném baru chlastal jsem tam espresso a říkal jsem si, žijeme v simulaci nebo ne. Pak se projdu po té popíčené pláži 10 minut později. Tam stojí nějaký kořeň, sedí. Jo, evidentně prodál drogy, jo, byl to vyhulenec, jo. Takový ti fixeři, co tam na té
na Kakpoko, Ankapakobana, they giving you shout, no? Takový ti fixéři, co na tebe tam žvou, jako hej, chceš kokeš, chceš, vole, deštník, chceš flašku piva, vole, prodávají tam všechno, prostě takový ty pičoviny, suvenýry. A jeden ten Boris tam neprodával nic, jenom tam tak seděl a naše oči se střetly a on říkal, anglicky se na mě podíval a říká, jak seděl vedle mě a já ho takhle jako pomíjím, nebo jak se řekne, I'm walking by him, jo, já ho prostě míjím a on se na mě podívá a řekne, you're right, we live in simulation. Říká, what? A jsem tak šel dál, otočím se a on se na mě usmívá. I said, you are right, we live in simulation, man. Píče, vole, 10 minut předtím, pičo, jsem hodinu o tom přemýšlel. Rozumíš tomu? Ještě jsem si říkal, Musk to řekl, že asi tam žijeme. A ty vole, já jsem nad tím nepřemýšlel několik dnů, týdnů. A po 10 minut později jdu po pláži a nějaký kořen na mě zařve, máš pravdu, žijeme v simulaci. Jasně, mohl jsem vypadat zhuleně, vole, a chtěl mě prodat drogy a chtěl začít nějaký, nebo já, ale řekni, hej, jaká je náhoda? Jaká je náhoda, že tě posere pták, pičo? Ptáš se zrovna, bo, dej mi znamení. Já jsem se ptal několikrát, já jsem se ptal v Montevideu. Víš, co řekl v Montevideu? Nic, nic se nestalo. Jsem byl v Montevideu na konci, na té popíčené, zapíčené, jak se to jmenuje. Kde to kurva se? Já jsem byl v Montevideu na té, na tom přístavě a říkám, pičo, u toho rozbouřeného moře, dej mi znamení. A nic, tam byl jenom nápis Esperas, počkejte, s plachetnicí. Nic se nestalo, já, hej, já to dělám jen tak z prdele, prostě někdy jsem frustrovaný, se podívám, vole, jo, do nebe, vole, v různých zemích a řeknu, dej mě znamení, ty čuráku. Nebo jestli seš, a já třeba někdy později řvu od té doby, co se, vole, objevila ta teorie na tu simulaci, tak někdy řvu, hej, bože, nebo Master of Simulation, nebo whoever you are, you cocksucker, dej mě znamení, ty čuráku, jo? Několikrát se tak ptám v různých zemích, jo? Nic, pičo, jo? A teď mě posere pták, projede kolem bitcoinový autobus a potkám chlapa, který vypadá jak můj děda se zlatým prstenem, pičo. Hej, dneska je, a pak, vole, pičo, jdu tady po ulici a nějaká ženská 44 letá mě pozvala na drink, vole. Teď se jdu přeměnit do hotelu, hadry. Je toho na mě moc, pičo. Hej, doufám, že tohle nevidí můj psychiatr, vole, na mě hodí síť. Ne, vážně, pičo. Přemýšlej o tom. Hej, tohle je hodně spirituální cesta. Ne, vážně. To je hodně náhod, nemyslíš? Tak samozřejmě, jsou to náhody. Ale ten, hej, mě posral pták jenom 3x v životě. V Dominikánské republice, v Česku, v Brně jednou a tady. Jak je to možný, že mě posral? Zrovna jsem, bože, dej mě znamení. Ty vole, a ta kamera přestírala, že tam bylo, a tam bylo ještě to video, jakože red, jo, numbers, kurva, vole, jak když mluvím rychle, tak nemůžu tu češtinou mluvit. Tam byly jako červený čísla a říkalo to, že to nahrává celou dobu. Ještě jsem se takhle díval a jako teď to nahrává a nevím, jestli to fakt nahrává. Pak jsem se na to díval a to video tam nebylo. Ale tak teďka to nahrává, teď to říká 8 minut 29 sekund. Tak celou dobu to běželo 10 minut, já jsem to celý zdokumentoval. Šel jsem až do toho Bystra, ten bitcoinový autobus. Ten pták, co mě posral, dojdu do toho Bystra a celou dobu takhle, každý minutu, dvě se na to dívám a pak jsem to zastavil, to video v Bystru a nebylo tam, pič. Hej, řekni, to je hodně náhod, vole. Co si o tom myslíš? Je dál. Hej, tohle bude zajímavá noc. Já to tuším, vole. To bude hodně divná noc. Dneska se trošku ožeru, ale jenom trošku lilinu. Panama, piče. Já jsem si pořád říkal, že se přestěhuju do Panamy a budu tady žít. Je to možný, že... Víš o tom, že NASA už přišla s teorií, že když ty myslíš na hru, že hráč může ovlivňovat hru. Já? Hej, v Kolorádu ti dali nějaký čipy do mozku, pičo, a kořeň, vole, si tam pinká a druhýmu kořeňovi posílá, vole, myšlenky na druhou stranu, vole, popíčenýho nemocnice a kokoti, vole, na to dělají intellectual property. Hej, vem si, že empatie, všechny ty hovna, telepatie, to všechno funguje, to je pičovina, chápeš? A týdnu, měsíců, než artificial intelligence to všechno, vole, pořeší, že je to úplně normální. Víme z té simulace.
přemýšlel, zkusí něco přát, pičo, jo? Hej, tohle je šílený. Tohle je jako pí, pičo. Vidíš to pí, pičo? Vidíš to, vole? Vidíš ty zlatý uhly, pičo? Vidíš tu helikoptéru? Ne, vážně, tohle je strašidelný, pičo. Že bych zítra šel tomu chlapkovi, pičo, a řekl mu, hej, pora se komu mi abujel. Vypadá, že komu jde do pičo. No tak tady bude dneska premiéra, bratře. Tady si dám tu mámu. 44, pana Manka. Máma, bude to máma. The fuck is going on here tonight?